Takže lidi, já vás vítám do našeho videa. Dneska se jdeme natočit video, jak budu hrát Roblox, jo? Ale Brookhaven. Takže doufám, že si tohleto video užijete. Jestli jo, tak nezapomeňte prackat odběr, like a jdeme na to, jo? Jsem trošku nemocnej, ale to nevadí. Jdeme i tak natočit video z Robloxu. Tak. Když se to furt dočítáte Brookhaven a doufám, že si to video užijete. A pokud jo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr a chci dosáhnout do 100 odběratelů, jo. 55. Já nevím, hele, lidi, já vím, že aby jsem mohl dělat streamy, tak potřebuji na to mít 50 odběratelů. Ale já už mám 50 odběratelů, mám 55, ale nevím, jak se to dělá, tak mi to napište do komentářů, jak se dělají streamy, i když mám už 50 odběratelů, tak jo. A já si dám normální skin, nebudu brečet a zvětším se. Tak, zvětším se pořádně na nejvíc. A tady si dám nějaký ten, třeba tohle, nebo tohle si dám. Dám si nějaký oblečení, třeba nějaký oblečení si dám prostě, třeba tohletu soupravu Nike, tak mám soupravu Nike, teďka třeba ty boty, nebo celou noty, dám si notu, jakoby postavu takhle, tak. A to už je zase. Ale dneska si jdeme zahrát prostě. Já vám na tom serveru ukážu, jak si můžete udělat takový hack, že můžete být dozadu naklonění. Já vám to ukážu. Samozřejmě si tady půjdete na auta a vezmete si přímo tuhletu káričku nebo motorčku, třeba jako tohoto prostě. Pojedete přímo takhle. Pojedete semka, jak tady jsou ty salony. Pojedete semka, jo. A potom musíte jít k této lehátku prostě. A až se vám tam objeví, až se na tom lehátku vám objeví takhle. Takováhle věc, já vám to ukážu. Tohle tu napsáno Get Higher Was Head, tak to zmáčknete. Jste takhle naklonění a můžete řídit bez prostě toho. Ale teďka, když odděláte tu motorku, tak se vám stane přímo tohleto. Můžete si udělat tohleto, že se takhle nakloníte. Zkusit, jo. A protože to bude pamatovat. Ale bohužel, když skočíte, tak se vám to dá pryč. Ale dobrý hack se vám ukázal, že? Jestli to víte, tak to bylo pěkné, jakoby zajímavý, doufám pro vás. A dneska si prostě jdeme dát klasický Brookhaven. Já se dám na Keto dům, tady třeba 11. A dneska vám ukážu, jak si udělat junglese, nebo jak si udělat junglese v Brookhavenu. První, půjdete na ty oblíkání, ne? Tady na trička nebo na mikiny napíšete jungles, jungles. A tady máte ty trička, tak si dáte tohleto tričko. Dáte si, a to sami napíšete i na teplákách, na teplákách nenapíšete jakoby jungles, ale najdete nějaký modrý tepláky, tmavě modrý, přímo tyhle, jakoby, jo. A potom si dáte tady takový to svalnatý tělo, dáte si stojení minži a budete to mít, jo. Jo, a potom si dáte ještě tohleto na běhání. Mně se chtěl někdo přidat, já jsem to dal dobře. A máte to, jo. Máte jakoby oblečení. Potom musím dáte vlasy. Takhle musím dáte vlasy. A tady půjdete na ten
klobouk a tak. A napíšete tady ale 2 O, racon, racon a budete to tady mít. Půjdete dolů a najdete tohleto přímo. Dáte si to na sebe, potom si dáte jinou pleť a dáte si tuhletu takovou bílou a máte kompletního Jongose, jo. Potom ještě skákání si dáte takovýhle, tak a máte Jongose. A víte, Jongos má takový v Brookhavenu, takový ten růžový barák, tak já teďka ukážu, jak si ho dáte. Půjdete na barák, tady si dáte si lokaci 11, protože on je na lokaci 11, takový parantkový, mám ten. A prostě půjdete na 11, přijedete úplně dolů. Doufám, že tam ten barák bude a doufám, že jo. Takhle sjedete úplně dolů a najdete tohleto žlutýho, jo. Takhle na to kliknete, tak. Máte to přece. Jo, máte to. A on to má přece růžový, jak to uděláme, si říkáte, ne? A je to žlutý. Tady kliknete na barvy, dáte tady růžovou, takhle, tak kliknete na to a máte to. Takže tady už máte kompletního Jongose. Prostě jo, tady máte Jongose a Jongose barák. Takže takhle to vypadá. Jakoby víš, že to není pravdivý ten. Prostě Jongos, že jste si dali skin, protože máte tam ten skin, jakoby a máte tam jméno. Ale ukážu vám, jak si přeměníte jméno v tom baráku. Kliknete na tenhle ten dům, tohle takhle a pojmenujete to. A jestli chcete být fakt, jestli chcete být kompletní Jongos, jo, my se to jmenujeme vyplo, promiňte, tady napíšete já tady to vymažu a napíšete tady mezera Jongos, jo. Tak dáte to třeba modře a máte to. Máte to, takže doufám, že jste si toho video užili, máte kompletního Jongose, ukázal jsem vám i hack, jak můžete být překlonění dozadu. Tady máme počítač nahoře, vám ho ukážu. Tady a doufám, že jste si toho video užili, pokud jo, tak dejte like, odběr a čau.